Ahoj, já jsem Radek Stach a vítám vás u následujícího kouzla. Z balíčku karet, kdy každá karta jiná, si divák vytáhne jednu kartu, kterou si fixem podepíše. Samozřejmě divák si mohl vytáhnout libovolnou kartu. Nyní si vezmu tyto děrovací kleštičky a udělám tuto malou dírečku v té kartě. To ale není všechno, jelikož když si tu díru takto pevně chytnu a zatlačím, tak si ji přesunu na druhou stranu. Sem. A nyní bez přesouvání, nebudu ji dokonce ani zakrývat. Hop. A je tady. To ale není všechno. Ta díra dokonce může cestovat nejenom po jedné kartě, ale na úplně jinou kartu. A samozřejmě tento zázrak byl celý proveden s divákovou podepsanou kartou.